přišlo tolik lidí, ty vole, a přišli, prostě tam bylo tolik lidí, kteří chtěli podpis a já to vůbec neumím. 44 korun od Števky, jak fungují ty emotikony? Števko, díky moc za donaty, základem emotikonu je fety, fety, jo, s malejma písmenkama. Jo, jsem dobrý, dámy a pánové, jdu na LCS. Pohra lustry, dámy a pánové. Števko, základem je vždycky fety. Když si najdeš na ten emotikon, tak vidíš, co máš napsat. Základem je fety. Fatty, musíš být sub, musíš být subscription, nevím, jestli seš. Musíš mít daný sub. A základem je fatty a za to přidáš určitý slovo. Velký L. Fety je malým, ale to další slovo má velký první písmeno. Takže fety lustr, fety slehacka, fety smile, fety don a tak. Díky moc. Left, right, left. Števka, fety sápne, fety sápe to. Uhni, hej, přestaň na mě. Ti plácu, že se budeš kutálet 14 dní do cukrárny a potom se budeš muset do kutálet zpátky. Chápeš to? Blbec jeden. Tak seš normální? Tak seš pra... Tuši, tohle nemůže to takhle dělat. Jo, fety Kenny ještě. Števko, vidíš, jak ti to jde. Vídarou. Pěkně ti to jde, Števko. Kenny je superovej, Kenny je úplně top. Hej, dámy a pánové, dojdete pít dneska. A jo, vy mi to nemůžete napsat. Omlouvám se, že všechno ještě není tak v pohodě. Hej, proč mi holky nepíšou pusinky na Instagram? Prdele, vy jste fakt to. Sam jej borec mi píše. Asi budu nové buzerant. Jsem se rozhodl, budu teplej. Fakt to zavolá mámě. Dámy a pánové, tamhle prodávají nudle, jo. To Olomouci. Tam bylo, dámy a pánové, já jsem tam jel autem po dálnici, vysranej jako svině. Představte si tu cestu, jo, představ si tu cestu. Na halus jedu do dálky, Tlusťoch sám, osamocenej.